Od porodu mám na břiše nevzhledné jizvičky, které jsem se snažila odstranit různými druhy způsobů, avšak bezvýsledně. Na internetu jsem se dozvěděla o dermatologickém centru, kde nabízí novou metodu na odstranění mého problému. Pacient nejdříve podstoupí vyšetření naším odborným lékařem, dermatologem. Zajímá nás, od kdy strie máte i případná předchozí léčba, kterou jste podstoupili. Také je velmi důležité zjištění zdravotního stavu, eventuálních alergií či léků, které užíváte. V tomto případě se jedná opravdu o strie staršího data, kde naprosto nejrazantnější, nejefektivnější zákrok je opravdu frakční laser, který dokáže udělat zásadní změny už po prvním ošetření. Takže jsem ho pacientce doporučil a setkáme se na ošetření. Před zákrokem se místo zákroku ošetří 60 minut předem anestetickým EMLA krémem. Vlastní zákrok při ošetření břicha zabere zhruba 50 minut. Teď laserem způsobíme pacientce cílené bodovité poškození kožních struktur. Jejich následkem je mohutná podpora tvorby podkožního kolagenu a zásadní regenerace kožního povrchu. Následně dochází k viditelným efektům. Sjednotí se povrch kůže, zmenší viditelnost a rozsah strií, zpevní pokožka na ošetřených místech. Během 2 dnů po zákroku se v ošetřené oblasti vytvoří stroupek, který do 2 týdnů sám odpadne. Stroupek nesmíte škrábat ani strhávat. Doporučujeme ošetření místa zákroku krémem Sisabio od Biodermy, který urychluje hojení místa ošetření. Takže zákrok jsme úspěšně zvládli, v pohodě všechno bez problémů, dobře. Takže musím vám teďka říct spoustu důležitých informací, abyste udělala všechno optimální pro to, aby se to všechno pěkně zahojilo. Takže první důležitá zásadní věc je pro vás ta, že byste měla dávat pozor, ať se ta oblast nerozmočí. Počítejte zhruba 4 až 7 dnů, že v tom místě budete pozorovat tvorbu stroupečků, které se budou sami spontánně odlučovat a ty by se neměly rozmočit. Opláchnout vodou při sprše není problém, ale druhá důležitá věc pro vás a zásadní je, že ty stroupečky se nesmí škrabat, aby tam nevznikly jizvičky. Třetí neméně důležitá záležitost je sluníčko. 2 měsíce po zákroku, 2 měsíce před zákrokem mimochodem je na oblast nesmí svítit UV záření, takže neměla byste chodit do solária. Pokud byste šla na přímé slunko, tak jedině s maximální fotoprotekcí. Jasný všechno? Výborně. Pokud by nastala nějaká komplikace nečekaná, prosím pěkně zavolejte na naše telefonní čísla, dám vám vizitku na nás. Kdyby byl jakýkoliv problém, hned se ozvěte. Jinak bych vás rád viděl na kontrole za měsíc, kdy se stav podíváme, prohlídneme si ho a domluvíme se, co dál provedeme. Tak jo, mě moc těšilo. Ať se to pěkně zahojí, ať se daří a pěkný den vám přeju. Naschledanou. Zákrok mě nebolel, jsem velmi spokojená s panem doktorem, se sestřičkou, s kladným přístupem a všem ženám vřele doporučuji.